Na akordy, který jsem znala z úplně jiné písničky. Myslím, že to byla jediná, kterou jsem uměla hrát tenkrát na kytaru. Tak jsem to prostě takhle opřehla. A napsala jsem to pro svého kluka, teda bývalýho, už s ním nejsem. A napsala jsem to z lásky a z radosti a ono se to potom stalo mým povoláním. A tak tu zkušenost hrozně ráda předávám dál, že mě to vlastně navedlo taková blbost a vlastně jsem zjistila, jak mi to strašně baví.